Tak výstava Synthetic Spells je takovým místem experimentu a spolupráce. A není to jenom spolupráce mezi dvěma autory, ale vlastně vstupuje tam i další strana. A to jsou vlastně AI generované postavy, od kterých pochází kosmogramy, které můžete vlastně vidět, táhnout se různě na stěnách a po podlahách. Všechny tyto strany vytváří nebo dělají z té galerie takové experimentální místo spolupráce a nějakého nezřízeného spolubytí. A to je nakonec, řekla bych, i hlavním posláním nebo tezí té výstavy Synthetic Spells. Obrazy na ty plátna malovaná jsou od Matyáše a já jsem dělal ty nástěnné kresby a kresby na podlaze. Tady probíhal dialog jednak mezi mnou a Matyášem a jednak mezi generovanými charaktery, generovanými fiktivními osobami, které mají představovat souhrn veškerého vědění o světě. Takže já jsem chatbotu zadal úkol, aby navrhl 7 postav z různých kontextů kulturních, z různého zázemí, s různou jazykovou vybaveností, kteří by dohromady mohli udělat nějaký ideální obraz kosmu, ten kosmogram. S každým z těch vytvořených charakterů jsem pak vedl konverzaci. Na jejím základě vytvořil takové jednoduché digitální diagramy a ty jsem potom převáděl tady do těch kreseb. Stojím před kosmogramem, který vznikl jako úplně první. Je to rozhovor s generovanou osobou doktorkou Rodriguez, etnomuzikoložkou z Kuby, která se zabývá domorodou hudbou z celého světa. Tady v tomhletom obrazci jsem byl opravdu hodně precizní a opravdu jsem se snažil vytvářet hodně kuriozní objekty textové. Já jsem tuhletu sérii vlastně začal zpracovávat v květnu a takový první iniciační moment byl, kdy jsem přemýšlel nad tím, že skrze nějaký technologický vývoj dneška čelíme jako nějaký hluboký krizi reality. A v tu chvíli, kdy jsem nad tím přemýšlel, tak mě málem přejel BMW, který jako rychle zastavilo. Otevřelo se okýnko a ten řidič měl na sobě hyperrealistický cosplay Jacka Sparrowa, což pro mě byla jako strašně jako intenzivní chvíle, která jako odstartovala nějakou jako fraktálu dalších jako asociací a tím ta série začala vznikat. Jestli něco všechny ty obrazy spojuje, tak je to asi to, že se různorodě dotýkám nějakého jako vztahu spirituality a nových technologií a toho, jakým způsobem nové technologie můžou měnit vztah ke spiritualitě v dnešní době. Na mnoha těch obrazech se vlastně nachází motiv piráta nebo pirátské vlajky. Pirát je jako někdo, kdo nějakým způsobem využívá nějaké nepřehlednosti nějakého mocenského nebo společenského uspořádání. Ale ti moji piráti mají taky na sobě srdíčka nebo peace sign a tak dále. A to kvůli tomu, že se mi vlastně líbí nějaký motiv jako transformace, která je možná a transformace, která je etická, byť může být třeba ilegální.